Tak přátelé, pojďme na to, už tady na to čekáte. Jsme 3 minuty pozdě, tak pojďme na to. Tak jo, děkuju. Tak, my jsme rádi, že jste za náma přišli se poslechnout, jak to teda dopadlo. Takže díky moc, letošní MHMko je za náma. A první věc, co by bylo asi fajn, tak poděkovat našim sponzorům, protože ti nám hodně pomáhají v tom, aby vás přišlo co nejvíc a mohli jsme ochutnat co nejvíc piva teda naše komise. I když teda jako musím ti doplnit, že na začátku bylo MHMko založený jako setkání domovarníků se soutěží piva. No, takže oni by přišli. Každopádně, přátelé, prosím vás, a to je moc důležitý, bez nich by to bylo, ne že nereálný, ale bylo by to těžší. Děkujeme společnosti Lidr, děkujeme společnosti Hop Products, Chmelařskému institutu u Dřeváka, Sniffer, Záhlínice a B Academy. A hlavně, a bez koho by to nešlo, Lucie, Klárka, Honza, Kosáci, taky já a vlastně možná rodiny, ale hlavně bez vás a degustátorů by to bylo úplně, ale úplně marný. Takže přátelé, zatleskejme si! Tak, děkujeme a teď teda pár nějakých informací, protože... Máme 10 sledujících, ty vole. Super. 10. Takže přátelé, letos teda počty vzorku, jo? Ležák českého typu 43 kusů, American Pale Ale 56, to bylo docela natřískané kategorie. Docela hodně jste zahýbali i s Cold IPA, z čehož mám velkou radost, protože ten styl ještě nebyl nikde jakoby specifikovaný. Je to první běh, takže díky Lukáši Provazníkovi za specifikaci a 25 z vás teda přihlásilo pivo a v těch německých pivech bylo 13 kousků, takže to je něco k statistikám. Vzorku byla podobně jak minulý rok, takže kolem těchto 30 nějak. Tak, teďka důležitá věc. Za náma tady jsou nějaký škopky, které jsou ze soutěže. Jo, to je dost důležitý, jo. Prosím vás, nenechávajte je tady. To znamená vychlastat, jo? Jako vodné z domu, vylej do sebe v prvé řadě, a tady pokud možná nic nezůstane. Budeme rádi, protože jinak první problém. Přijdou sem bezdomovci, budou si tady píchat marihuanu do žíly, to nechceme, že jo? Marihuanu do žíly! Přesně, no. A druhý problém, budou tady mít kosáci bordel, takže jestli vás budeme poprosit ještě jednou, odnesli si to pivo, dejte si nějaký piva na ochutnání, hodně nám to pomůže, díky. Jako jsou tam i dobrý piva. Jo, vážně. Pak se povedlo. Tak se povedlo. Některý jo. Tak a teď už teda, proč tady všichni stojíme asi, že jo? Tak k těm výsledkům. Takže pojďme odzadu. Pojďme od světlého, spodně kvašeného piva německého typu. Tak prosím vás, třetí místo, Zbyněk Kubín za Holoubkovský Das Pils 11. Gratulace! Žádný pytel. Ale ty jsi řekl, že někdo vyhrál úplně tu první cenu, že jo? To by ještě ale důležitý je, vítěz teda soutěže dostane 50% na Klaďák Linder, takže si budeme pěkně pochlastávat doma. Tak, no to ne, do hospody, dobře. Druhé místo, světlé spodně kvašené pivo německého typu, velké překvapení, Jan Opel za prosím vás, na první místo, to je jako fakt jako velký překvapení, jako obvykle, že jo? Gesend und Heid od Humpy Vítězslava. Máme tady. Super.
který máš diplom. A jdeme dál. Víťa Hupa! Víťa Hupa! Víťa Hupa! Tak, přátelé, kategorie Gold IPA překvapivě byla velice dobrá, protože to byl první pokus o tento styl a první ročník úplně. Nicméně, vzhledem k obrovské diskuzi o třetí místo, tak třetí místo nemáme, no, protože komise nebyla schopná se dohodnout, takže jsou pouze dvě místa, tím pádem jsou cennější o něco. Tady to druhý místo, prosím vás. Druhý místo jsou v kategorii Cold IPA, je Cold IPA MK1, Jaroněk Pavel, gratulace. Ažky! Máme tu pohledy, ne? Není. Nemáme, dobrý, tak jdeme dál. Nedá se nic dělat. No. Tak, první místo, Cold IPA, zase úplně neznámé jméno, které jste v životě neslyšeli. Karel Točík za Cold IPA. Měli jsme vlastně... Ne, bylo jich víc, byl tady z Brazílie. Ne, to No prostě komise byla hodně nabitá a 21 z nich mělo BJCP kvalifikaci, takže máte hodnocení, bude tam mít dispozici kompletní a dobrou zpětnou vazbu. 6, Lina ze Švýcarska, ty vole. Lana je ale sice Ron, ale je z jiného státu. Je to tak. Tak, dobrý, nebudeme stražovat, pojďme na American Pale Ale. Tak si to řekni. Prosím nás, třetí místo za pivo, za pivo Schleizna Kašpárek Petr, gratulujem! Super! Prosím! Já beru ty vody brány. Tak jo, druhý místo, zase takový neznámý jméno. Milan Lazán, APA 11. Úplně vidím, jak je tady banda jako spřátelených lidí, jo. Přátelé, prosím vás, první místo v kategorii American Pale Ale za pivo Pop Krio s vykřičníkem pan Humpa Víťa. Tak. A přátelé, máme tady nejprestižnější kategorii a to je světý ležák českého typu. Německy jsme nečetli, to je pravda. Já jsem to přeskočil. No, určitě. Ne, nepřeskočil, dobrý to je. Teď jsme to už dali, prosím tě. On tam i dneska moc nepil pivo, tak něco takové kudávodávené. Tak se aplouvám. Dobře, tak nebudeme zdržovat. Třetí místo, světý ležák českého typu, Radim Kuba za pivo Jidáš. Není, tak nedá se nic dělat, dobře. Přátelé, druhé místo v kategorii světý ležák českého typu, ležák 12, Kacír Jakub. Není, nevadí, dostane to později. Tak, a první místo v kategorii světý ležák českého typu, Michal Rout, Božkovský ležák. Michal!
úžasný, děkuji. Hurá! Které určitě taky potřebujete slyšet. Nejlepší pivo dnešní soutěže, letošní soutěže, Best of Show. No, já vám to řeknu, rozhodně to není nikdo, kdo tady už nebyl. Tak je to Kája Točík, velká gratulace. MHMeeting.cz. A my ostatní zase obnov! Zase obnov! Ne, tak úplně. Máme tady furt ty škopky, jo? Pořád tady jsou ty piva, jako je potřeba s tím něco dělat. Je tady Takže máte ty vítězný zvonky, hoši. Teď už budeme rychlí. Prosím vás, jedna technická k těm rozebraním vzorku. Vy jistě někteří víte, tušíte, vydali jsme novou knížku Mikrobiologie piva, ale to neznamená, že to je jenom o mikrobiologii, tam hygiena, sanitace, mikrobiologa, ale kam tím směřuju? Některý ty blbý piva by to teda fakt potřebovali. Takže čtěte, pijete, zlepšujte se a hlavně važte a příště, kdy příští rok na soutěž, zase v listopadu, po celém listopadu 24. Takže díky moc všem, že jste přišli za účast a budeme těší. Díky. Děkujeme vám. Děkujeme, ahoj. Super. Čau. Honzo, my si taky pogratulujeme. Jinak, abyste si nemysleli, ještě jedna věc, s Honzou jsme dál diskutovali a proto to vysíláme na profilu osobnosti piva, že do toho se šlápneme. No, bylo to teď náročný a rádi bychom to pokračovali, jo, asi tak. Takže to tak jo, hele, Honzoveři všech zemí, spojte se, čau, mějte se, čau, ahoj. A ahoj.